Dobrý den, my jsme Sparta Brno a postoupili jsme do zlaté skupiny. Náš nejdůležitější a přelomový zápas byl proti Slavii, kde bylo velice vyrovnané všechno. Byly písnuté dvě penalty, které ani neměly být písnuté. Slavie neproměnila penaltu, náš golman chytl krásně penaltu a pak já jsem v poslední třetí minutě jsem rozhodl golem penaltou. Samozřejmě bychom chtěli skončit první, vyhrát to tady celý, proto jsme sem přijeli. My se Sparta, kdo je víc, vyhráme jako nic, co se není, říčíme, hlavně, že se má.